Čus lidi, a vítejte u dalšího videa ze hry Clash Royale. A dneska jsem viděl, že poslední díly měly docela úspěch s lajkama, takže dnes to bude pokračování. Pokud chcete víc takových videí a pokud se vám bude líbit, nezapomeňte dát like, odběr, pokud nemáte, sdělejte to video za svými přáteli, ať se nás sejde co nejvíc, ať je to super komunita. Bohužel se mi předtím porušilo nahrávání, ale nic se nestalo. Prostě jsem si tady jenom vyzvedl toto box, nic tam nebylo, 5 věcí. A nic tam jakože nebylo a bohužel se mi to zmazalo, takže nevadí. A i zjistil jsem, že jsou tu nový piny takovýhle. OK. To je docela dobrý. OK. Já se připojím do klanu Top Gear. Protože bylo mně to doporučený v komentech. Je to to ono? Tak to nevím, no. A tak nevadí. Měli jsme tu teda zdarma čestku. Nějaký powerpointy na miniony, Gianta. A předtím jsem zjistil, že už hrajeme jakože s hráčema. Že už jakože nehráme s botama, ale že už je to Goblin Stadium, takže už je to docela těžký. OK, posílám tam šípy. Šípy. A teď už je to docela hodně těžký. OK, jinak sorry, že nebudu do toho mluvit, prostě se soustředím. První prohra. No, nevadí, no.
A můžete vidět, že si můžu dát nějakou... co? Sezóna 21. Aha, teď si můžu klejmnout 500 těchto. A já nevím, na co to je. Box nějaký jsem si otevřel. OK, plus dva gemy. To zbravka odstranili. Já bych to tady ukončil zatím, čau. A nemějte se pěkně. Vůbec.